Dobrý den, tohle video je pro všechny zájemce o welfare a biologickou ochranu. Firma Biocon Laboratorie pomáhá chovatelům zavádět tuto dravou mouchu Ophera aenescens i do jejich provozu chovu prasat. Tato moucha má velice dravou larvu, která je schopná požírat slabší larvy mouchy domácí. Proto se jí také říká larva killer, larva zabiják. Oproti tomu dospělci jsou omnivorní a velmi málo aktivní. Díky tomu neobtěžují chovaná zvířata. Proto se jim také říká lazyfly, líná moucha. K našim službám přistupujeme opravdu vědecky. Toto je experimentální box, ve kterém bylo pozorováno líhnutí much Ophera aenescens z 9000 kukel, které obsahuje náš produkt, se vylíhlo 95% dospělců, a to při velmi nízkých teplotách 18 až 20 stupňů. To dokazuje možnost využít biologické metody v chovech prasat celoročně a zároveň potvrzuje, že firma Biocon nedisponuje pouze jedinečným know-how, ale také nejlepšími produkty na trhu. Více na www.stajebezmuch.cz nebo na www.biocon-profi.cz.